Tak jako každou neděli se Vladimír Škutina ptá. Je neděle 21. července a jiná léta v tuto dobu bývá v televizi a v novinách takzvaná okurková sezóna. S panem Werichem vyprávět o vesmíru, o tom, který je nahoře nad námi, i o tom, který nás obklopuje pod šumavskou oblohou. Ale protože kolem nás se děje mnohem víc věcí aktuálnějších než je vesmír, sedli jsme si do studia a zeptali jsme se Jana Wericha, co si jako občan myslí o tom, co se děje teď, v této chvíli, v této hodině a v této minutě na této zemi. Co tomu říkáte, pane Werichu? No, pane Škutina, já bych vám rád ještě připomněl jednu věc. My tady vlastně nemáme být. My jsme přeci chtěli touhle dobou být v New Yorku. Pamatujte se, jak jsme slíbili divákům, že se pokusíme vyprávět o New Yorku, tak jako jsme dělali ten seriál v Praze. No ale pak jsme slyšeli ze Spojených států, že se tam chystá horké léto a říkali jsme si, že by to třeba nebylo dobře, kdybychom se tam do toho zamotali s tou televizní kamerou a mluvili jim nesrozumitelným jazykem, že by třeba si mohli myslet, že jim strkáme nos do jejich soukromých záležitostí. No tak jsme si řekli, že počkáme, až si tam udělají pořádek sami, to je po volbách. Ovšem mezi tím horké leto vypuklo tady u nás. No a je dobře, že jsme tady, protože i tady je nutno vysvětlovat mnoho věcí, ale má to tu výhodu, že se to týká nás a že nás nemůže nikdo podezřívat z toho, že se vměšujeme do nějakých vnitřních záležitostí cizích, protože my si řešíme svoje záležitosti. No jak to v tom horkém letě bývá, já jsem najednou dostal dopis. Vy jste taky dostal dopis. Oni taky dostali dopis. Sice nebyl adresován nám, ale byl míněn pro nás a já jsem si ho několikrát pozorně přečet. A tak jsem se zamyslel nad tím, nad tou institucí, co to dopis je. A tak jsem na to myslel z různých stran. Tak jsem si vzpomněl na jednoho moudrého muže, který se jmenoval Abraham Lincoln a který byl upřímný demokrat a který si myslel, že slovo demokracie se nedá rýmovat se slovem otroctví. Já už si myslel si, že vrátí tedy demokracii americké lidskou tvář a že zruší to otroctví, ale udělal to. No a tenhle ten pán taky nesouhlasil s lidmi a taky se střetal s různými názory a vždycky, když tomu došlo, tak sedl a napsal dopis. A napsal dopis tak, jak ho myslel. Ostrý dopis, upřímný dopis, bez jakýchkoliv zábran. No a pak ho dal do obálky, tu obálku zalepil, nechal to na stole a třeba šel spát. A druhý den, první věc, co udělal, tu obálku otevřel a ten svůj dopis si přečet. A obyčejně ho zahodil, protože on přišel na to, že ono je s nás snadnější psát dopisy, než se domluvit, jak bych řekl, z očí do očí. Ano, z očí do očí. Protože mluvíte-li z očí do očí, tak najednou nemůžete popřít člověka. Když píšete, ať už rukou, anebo diktujete, nebo napsacím stroji, tak je to materiál. Ono, vy jistě to znáte z vlastní praxe, já aspoň ano, že je daleko snazší někdy napsat dopis, nežli promluvit s člověkem z očí do očí. Ono v tom dopise můžete být striktní a neomylný a můžete být definitivní a můžete být všechno, co chcete, ale když mluvíte s tím člověkem a máte se mu dívat z očí do očí, tak najednou je tady něco, co se nedá v tom dopise.
nějak komunikovat. Já vím sám, že kolikrát jsem takový dopis napsal. Ano, já se přiznám. A pak, když jsem ho odeslal, tak jsem si říkal, že by snad, kdyby tak nějak toho třeba listonoše, pánbu mě netrestaj, šlak trefil, aby ten dopis nerozumíte. Ale už se to nedalo dělat. No a sama sebou, ten Lincoln zaplatil tu svoji statečnost a tu svoji moudrost životem, až ho zavraždil nakonec špatný herec, pan Booth. No a ono to tak je na světě, víte, že prostě, když chce člověk něčemu vrátit lidskou tvář, když chce něco dobrýho udělat, postrčit dění dopředu, tak musí být statečný. A on musí být statečný, ale nemusí být hrdina. Ono totiž, já si myslím, to je můj názor, že hrdinství a statečnost jsou věci velice rozdílné. Hrdinství je otázka jednoho okamžiku. A hrdinou se může stát nakonec někdo náhodou. Ne, někdo třeba z hlouposti, někdo ze zoufalství, a nebo někdo z touhy po slávě, viz Herostrat, který zapálil chrám v Efezu, jak jsem se dočetl v novinách. On to udělal proto, aby se dostal do novin, a takže jsem to v novinách četl. Ovšem, hrdinství považují lidé za hrdinství jenom tenkrát, když se ten čin povede. A když se nepovede, tak pak všichni se shodnou na tom, že to bylo vlastně bláznost viděno. Když to statečnost je vlastnost, pane Skutina, to je vlastnost. Tu musí mít člověk ráno, v poledne, večer, v noci, nalačno, sytý. To je vlastnost a to slovo statečnost v sobě obsahuje taky určitou moudrost, poctivost, vědět, co člověk chce, věřit tomu, co chce udělat. Takovou nějakou sebedisciplínu. A to je hodně těžký. Daleko s nás je žádat disciplínu od druhých, než sám od sebe. A mít takový, prostě, a být optimista. A být optimista. Ono je to moc a být moudrý taky. A někdy polknout něco, co, víte, někdy je veliká statečnost třeba k tomu, aby člověk polknul, jenom spolknul něco, co se mu nechce. Podle toho pravidla, že neuvážené slovo štyrma páry koní zpět v hubu nevtáhneš, říkával jeden z mých strýčků nespočetných. No a ono se to zdá, že v tom pojmu statečnost je toho moc, ale všechny ty vlastnosti člověk má, každý člověk má. A může je použít, když chce a když není líný je použít. Vezměte takového. Pamatujte se na Robinsona Crusoe? No tak on byl sám na tom ostrově, tedy chraň pánbu, že bych to chtěl, pane Šutina, nějak přirovnávat. My nejsme sami na žádném ostrově. A ta mapa světa vypadá jináč než před 30 lety. No ale on tam byl sám a první, co udělal, pokud se pamatuju, buď v písku nebo na nějakém papíru si udělal čáru a na jednu stranu psal proti a na jednu stranu pro. Proti tedy ty okolnosti, které byly proti jeho přežití a ty okolnosti, které byly proto. No samo se o těch proti je vždycky hodně, o ty se nemusíte starat. To tak už v životě je. No a on si seřadil to, co bylo pro, byl optimista a byl statečný a víme dobře, že to dobře dopadlo. No a když my uděláme to též, pane Škutina, když my si uděláme tu čáru, jako Robinson Crusoe, napíšeme na jednu stranu, co je proti a co je pro, a tak taky zjistíme, že proto je hodně, víte? Podívejte se, kdyby nic jiného, tak snad je to poprvé v moderních dějinách našich dvou národů, kdy máme vládu, za kterou stojí zdrcující většina těch národů. Vládu, která mluví naším jazykem. Vládu, ve které jsou stateční lidé, ne, že bychom jim to věřili, ale oni už to dokázali a my už jsme slyšeli mluvit a my už jsme viděli jednat. Já myslím, že to je veliký vklad, víte? A pan Dubček říkal něco o tom, že se musíme snažit vrátit socialismu lidskou tvář.
No a já si myslím, že to stojí za to, víte, že to stojí za to, aby jsme byli všichni a tak kolektivně stateční a moudří a nespanikařili a byli optimisti, protože, pane Škutina, co vy chcete nechat dětem, až tady nebudete tedy? Co jim chcete odkázat, no? Pozemky? Ne. Fabrik? To už se dneska nenosí. No to už se přestávalo nosit, když já byl dítě, a to je ano, da co málo. Co jim chcete dát? Aby se nemuseli bát. Ano. Ano, aby se nemuseli bát. Aby byli osvobozeni od strachu. Víte, ono o socialismus se nemusí bát, protože já nevěřím, že se někdo, kdo logicky přemýšlí o socialismus, bojí. Protože socialismus je, bude, dere se sem, všude, na celý svět. Ne, protože to někdo chce nebo nechce. To se nedá ani nařídit, ani odvolat. To je řád. Přírodní řád, že po jednom společenském řádu přichází zákonitě jiný. Protože pokrok se nedá zastavit, i kdyby lidi dělali cokoliv, aby ho zastavili. A že to dělají, nedá. To je ten rytmus toho věčna, když chci mluvit trošku básnicky. Protože to je daný vědou, lidským věděním, přibýváním lidstva, novými metodami výrobními, automatizací. No, o to jsou věci, aby nám to, já na to nestačím, aby nám to osvětlili. O to se nemusíme bát, ani naše děti, ale o tu tvář toho socialismu. Jaký to má být socialismus? Takový, co se o něj uhodíme, když chceme chodit rovně, co se uhodíme do hlavy. Takovej bubák, takovej nelidský, takový socialismus. Ne, my chceme socialismus, který má lidskou tvář. A o tu se musíme bát. Víte, socialismus, aby se naši děti nemuseli o tu lidskou tvář bát, aby se nemuseli bát myslet svobodně, mluvit svobodně, hádat se o věci svobodně. Aby se nemuseli bát dělat, co chtějí. Aby se nemuseli bát, že jim do toho někdo bude mluvit, že jim někdo bude poroučet. Aby se nemuseli bát říct, že jsou doma. No a já myslím, že to stojí za to. A já si myslím, že když budeme všichni, tak bych řekl, kolektivně a klidně, stateční a optimisti. A když uvědomíme, že máme tu vládu, a když ta vláda bude vědět, že stojíme za ní, no tak pak není jediný bod na země kouli, není žádné jiné prostředí a můžou mluvit kdykoliv, kdekoliv a s kýmkoliv ta vláda. A když bude vědět, že se může o nás takhle opřít, no tak bude mluvit jináč. A bude mluvit naším jazykem. No a já si myslím, že tohle to všecko stojí za to, aby jsme jaksi si, že to je to, co chceme těm dětem dát. Protože my si nemůžeme dovolit obětovat třetí generaci, zradit třetí generaci. Možná, že někde můžou, někdy je tolik třeba v národech, že můžou. To je jejich věc, já jim do toho nechci strkat nos. To není moje, ale my jsme malej národ, početně, a my můžeme být velký národ. Odsud, tady, z hlavy. A tady. Nás nemusí být zrovna 2 miliardy. Stejně bychom to ani neuměli obout. No ale já myslím, že o tohle to jde a že tohle to vlastně neříkám já, to říkají všichni a už to řekl dávno a dávno jeden déle sloužící. Když si nás postavil, když jsme byli na vojně a to jsme ještě neměli uniformy. A ještě nás ani neostříhali, takhle si nás tam seřadil a byl zrzavej, měl modrý oči a nevoholený byl. Sympaťák takový. Že se na nás podíval, tak říkal, tak víte, tady platí nejdřív a první a vždycky klid, rozvaha
a nestratit glanc. No a víte, já jsem si na něj moc krát vzpomněl s Voskovcem, když jsme byli v takzvané rýži. Vždycky jsme si říkali klid, rozvaha a nestratit glanc. A když my všichni budeme mít klid a rozvahu a nestratíme glanc, tak ta naše vláda taky nestratí glanc. A naopak. A naopak. Tak to o tom myslím.